aplikace s přihlašováním za 2 týdny, teď, za 2 hodiny. A důvod je ten, že jsou to možnosti, které stejně nikoho nebavily. Koho bavilo psat CRUD a endpoint a získávat ty data. To je vlastně strašně repetitivní činnost, která je nudná a proč bychom to vlastně měli dělat. Stejně jako, a opět zareaguju na to, co zaznělo v panelovce přede mnou, přirovnání, že zámek, lovecký, hezky na míru, bude jako ručně vyráběný apky, tak tady taky budu oponovat. Protože právě AI umožní, aby ten lovecký zámek měl každý z vás. Protože si ho uděláte. On sice možná za týden spadne, ale budete ho týden mít. A to platí teď. To neznamená, že když ho postavíte znova, lepší, s víc zkušenostma, tak spadne zase za týden. Ne, je to proces učení. A záleží, jak k tomu budete přistupovat. Samozřejmě je fajn v tom baráku zrovna nebejt, když padá, abyste si pak další nevytvořili. Tak, a už to tady zaznělo, takže přístupy vývoje s AI. Zaznělo tady chatování, vibe coding, napadnou ještě někoho další 2 možnosti, 3. Ano? Vůbec to nepoužívá. To není vývoj s AI, ale bez AI. Seřadil jsem to na nějaké škále od toho nejvíc autonomního a nejvíc bezstarostného, až dokud vás ty starosti nedoženou. A to je vibe coding. Ten je naprosto ideální na rychlé prototypování, ověřování nápadů. A v panelovce zaznělo, že lidi nevydrželi nešahat do toho kódu. Já jsem to taky občas udělal, nedělejte to jako programátoři. Jo, ten kód je fakt špatný, pokud tomu AI necháte absolutní volnost a přistupujete k tomu tak, že kód neexistuje, kód nevnímáte, jenom dáváte approve, kontrolujete to a tak dále. Ale to není pointa vibe codingu. Pointa vibe codingu je, že produkták přijde, udělá si svůj prototyp a odevzdá ho programátorovi a řekne, takhle si to představuju, místo toho, aby produkták popisoval tohle a tamhleto a potom to dával grafikovi a potom tohle a vlastně ten nekonečný cyklus se extrémně zrychluje. Já se k tomu potom dostanu, ale beru to jako full product přístup a ten se bude prolínat napříč firmama. Druhý způsob, který už je trošku na té škále autonomie níž, protože do toho musí promluvit nějaký technické schopnosti, tak je agentní vývoj. A do agentního vývoje spadá jeden klíčový termín, který se teď hodně popularizuje, a je to takzvaný context engineering. Context engineering je to, jaký informace té umělé inteligenci dáte. A může to být, jaký má nástroje, jaký máte projekt. A je toho vlastně spousta. Dostanu se potom do detailu. Ale to AI furt vyvíjí na základě nějakého zadání a kontextu. A tady ta kategorie se vlastně dá jako spojit, protože vibe coding není nic jiného než agentní vývoj, jenom s tím rozdílem, že vám jako tohle všechno schovají a udělají to za vás. Potom tam máme asistovaný vývoj. Tap, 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 tap. Takhle mám kamarády, kteří programují přesně tímhle stylem, protože dělají typicky v korporátu, kde potřebují dělat stále to samé. Mapovat data na databázi a nic jiného tam vlastně nepotřebují. Je to nudná činnost, takže si otevřou kurzor a ten čím líp tu codebase zná, tím líp napovídá. Ale stále to vedou ti lidi. Stále rozhodují, jestli ten tab zmáčknou, nebo jestli, a teď záleží na editoru, jestli si nechají dát další suggestion, něco jiného. Nebo jestli akceptují jenom
další slovo, místo toho, aby akceptovali celou tu nápovědu. Protože s tím, jak se AI vyvíjí, tak na začátku to bylo o tom, že vyplivnula 1, 2 slova, nebo závorku, nebo něco, ale dneska už zvládne i ten tab, i ten autocompletion vyplivnout celý funkce. A neplatí to jenom od teď. Já jsem takhle failnul v roce 2022 pohovor do Binance, protože mi dali zadání, já jsem si ho tam napsal, abych ho měl na paměti a dostal jsem celou odpověď. Oni, co děláš? No, používám nástroje, který mám běžně k dispozici. Ale v květnu 2022 nikdo neznal GitHub Copilota pořádně, měl jsem beta verzi, tak se jim to nelíbilo a už se rozhodli nepokračovat dál. Přitom to byl jenom tab. A poslední, a tady udělám velkou radost Markétě, učení s AI. To je za mě naprosto klíčová věc pro každého juniora a nejenom pro juniora. Protože AI nám může dávat zpětnou vazbu. A vzhledem k tomu, že pracuji s juniorama už nějakou dobu, tak jsem potkal příběhy, kdy junior přišel na projekt a řekli mu, ten senior vlastně teďkom odešel, takže to budeš vlastně ty celou tu testovou pipelineu třeba. A nebo ty už máš rok zkušenosti v testování, takže s tebou uděláme test leada. A pak je člověk extrémně ztracený. Málo kdo to zvládne tak, aby vyrostl v tomhle prostředí. Někoho to zlomí, někdo odejde do jiné firmy, ale málo kdo zvládne tady ten princip, tady ten způsob práce s ním, bez toho, aby dostával zpětnou vazbu, aby mohl růst. A AI přesně tohle umožňuje. AI umožňuje, abyste i sami rostli, abyste dostali zpětnou vazbu, abyste byli varovaní před nějakýma chybama. Umí vám i navrhnout nástroje, který spoustu těch bezpečnostních chyb, co AI dáváme za vinu, odhalí. Takže AI vám vlastně umí pomoct s tím, aby korigovala sama sebe. Stačí ho jenom umět používat. Zároveň se to taky dá namixovat. Tyhle kategorie jsou uměle vytvořený, ale my se můžeme učit s AI i na základě toho, že vezmeme kompletně navibený projekt a začneme ho zkoumat, začneme poznávat tu codebase. A nebo bez toho, abych jakkoliv jinak používal AI, přijdu do nové firmy a začnu poznávat codebase. A z těch zkušenějších z vás zvedněte ruku, kdo máte dokumentaci v práci v takové podobě, že se za ní nestydíte. Vidím váhavě. No. Takže přesně k tomuhle může AI taky sloužit. Můžete učit sebe, můžete učit kolegy a můžete ji využít na ty chybějící věci, třeba na dokumentaci. Teď jsem hezky začal a trošku to nabořím sám sebou. Proč teda já? Vzdělávání mě baví. V každé firmě, kde jsem byl, tak jsem přednášel online pro desítky, stovky lidí, nebo pak i na konferencích a pak jsem si na to i založil firmu. Mám za sebou desítky klientů, ať už v korporátním, firemním segmentu, nebo i právě mezi juniorama. A tím pádem se potkávám s celou škálou. Od toho, že někdo nemá peníze a potřebuje co nejvíc využít AI s tím, že potřebuje přežít, až po firmy, které říkají, no tak koupíme server za 2 miliony, no. Ty stovky studentů, tak tam hrajou roli. V komunitě jich máme přes 600. A poslední věc, nebo předposlední, já jsem magor. Já jsem absolutní fanatik. Mamka říká, že jsem se narodil s klávesnicí v ruce. A přítelkyně žárlí na můj telefon. Takže si ze mě neberte příklad, pokud byste měli pocit, že vám ujíždí vlak, protože sice se snažím krotit všechny ty hypefluencery a tak, ale sám těm technologiím, jako já tím žiju. No a sám jsem přes 10 let ve vývoji, profesionálním,
a už na základce mě to bavilo. V 6. třídě jsem smazal školní časopis, protože mě vyhodili, tak jsem jim smazal web. A jak jsem říkal, založil jsem si firmu na to vzdělávání, jsme Nauč mě IT, akorát že vůbec, protože už 2 roky se rebrandujeme a teď už konečně je to ready, takže brzo nás najdete pod značkou Entership, kdo by chtěl. A teď už zpátky ke kontentu, pro který jste tady přišli. Tak. Blog, proč se nedaří mít dobrý výsledky s AI. A tohle platí úplně všude. Ať už vibujete, ať už mačkáte tab, nebo se s AI učíte. Neignorujte kontext a strukturu. A ta struktura může být cokoliv. Jakýkoliv informace, který ty AI dáte, protože ona není jasnovidec. AI neví, co znáte za programovací jazyky, neví, že chcete být vývojář počítačových her, neví, že ta dokumentace je na 7. stránce v Jiře, v archivu. Takže jí dejte ty informace, dejte jí kontext. Stejně tak, když potřebujete pomoc a vezmete jednu funkci, skopírujete ji, hodíte ji do ChatGPT, tak ta šance, že to bude dělat úplně jinak, než jste chtěli, používat jiný knihovny, jiný nástroje, tak je obrovská. A je to vlastně doufání v zázrak. Takže to stojí a padá na tom, že většina selhání AI v tuhle chvíli je selháním kontextu. A ten kontext může selhat na vás, že ho neposkytnete, anebo na AI samotný. Ne vždycky je to chyba naše. Protože my jako lidi v sobě máme ohromné množství kontextu a informací, který už bereme za samozřejmý, už je prostě máme naučený. Ale AI to potřebujeme všechno dost precizně vysvětlit. Jak říkal Honza Romportl, český expert na AI, je to jako robotek, který ho naučíte sbírat jahody a on pak v noci ty jahody místo do kyblíku začne házet na lampu, protože má naučený, že je to nejsvětlejší bod v jeho vidění. A kyblík tehdy byl, ale v noci není. A součástí toho kontextu je strašně moc věcí. Nástroje, dokumentace, kód a omezení. Co nemá dělat, jak nemá programovat. Další bod, proč se nedaří mít dobrý výsledky, je spolíhání jenom na vibes místo té struktury. Nahodíte AI zadání a věříte, že to nějak dojde ke konci, který ani sami neznáte. Přidej přihlašování. Fajn. A co to přihlašování má dělat? Má tam být administrace uživatelů, má to být registrace, mají mít nějaký profil, má to být heslo, Google Autentikátor, GitHub nebo snad Apple? To jste tam nikde neřekli. Další, a to je v tuhle chvíli velký problém, a to je to, že když nenastavíte nějaký kontroly, konvence, pravidla a zase je nedáte do toho kontextu, tak AI vidí strašné množství špatného kódu. AI totiž vzniká tak, že se vzala ohromná spousta dat z internetu a řeklo se jako uč se. Ale na internetu je spousta informací zastaralých, špatných, dotazy, které jste napsali před 10 lety na Stack Overflow a pak jste si odpověděli sami o 2 roky později. A AI to v sobě má, což nevede k dobrým věcem. Ale když nastavíte striktní kontroly a pravidla, tak donutíte AI, nebo můžete donutit AI iterovat k tomu, dokud to nebude podle těch pravidel. A ono to platí trošku i u lidí. Když se dá kód na kontrolu, na code review, a pak se několik hodin hádáte o tom, jestli používáte středníky nebo ne, tak je to k ničemu, místo toho, abyste nastavili jasný pravidla, jasnou strukturu. A čím striktnější jste a čím líp ty omezení vysvětlíte, tím víc AI donutíte k tomu, aby fungovala správně. Protože jsem
frontendák, javascripták, tak moje osvědčený kombo je Ultrasight a Biome. Je to náhrada ESLintu a Pretieru zároveň. Je to pekelně rychlý. Já už teďkom nedělám to, že kontroluju jenom soubory, co jsem změnil, ale pokaždý projedu celou codebase a mám za 16 milisekund hotovo. Druhá věc, rule filey. Jak jsem říkal, potřebujete nejenom ty omezení dát, ale i okomentovat, jak se má chovat ta AI, jak těm problémům má předejít, co má omezit a tak dále. Jak teda dosáhnout toho výsledku? Začněte prdět. Nejste fazole, ale dejte si dohromady Product Requirements Document. Při přípravě toho dokumentu se nebojte dát příklady. Příklady a součástí toho prdu jsou uživatelé. Kdo to bude používat? Jak to bude používat? Jo, je jiný případ, když to bude používat babička na zahradě a když to budete používat na obrovském monitoru, protože tradujete akcie a tak dále. Jsou to různý případy použití. Pokud víte, tak tam specifikujte i technologie. Pokud jako junior umíte Python, tak je fajn se třeba tu apku udělat s Pythonem, protože se můžete zase naučit, můžete to iterovat. A to i v případě, že to navibujete a pak si to necháte třeba vysvětlit. Další, a to jsem už říkal, striktní konvence a kontroly. Tam koukám, že se mi zduplikoval slide. Ale poslední bod, ten je důležitý. Dokumentace pro AI a pro člověka je jiná. Jak jsem říkal, s tím robotem, tak tady je to samý. AI nechápe některé věci, které my už máme za samozřejmý a musíme jí často dávat příklady, které pro člověka nedávají absolutní smysl. Nebo musíme těch příkladů dát několik v různých variacích. A další bod, nebát se slepých uliček. Těch nástrojů je spousta. Dám vám na ně nějaký tipy, ale tím to nekončí těma mýma typama. Čas od času si vyzkoušejte něco nového, čas od času si vyzkoušejte programovat bez AI. Pak zjistíte, že najednou začnete psát funkci dřív, než vám to jako napovídá, protože ta delay tam furt je, to zpoždění. Ale nehoňte se za každou novinkou a vykašlete se na hypefluencery. Dva jasný příklady. AI Code King, World of AI. Každý den. This new AI changes everything. Ne. Mění to jenom počet jeho views na kanále, to je všechno. Většina těch nástrojů je furt dokola to samý. Takže nemá smysl kvůli tomu mít FOMO, kvůli takovýmhle lidem. A poslední bod z tady téhle části je dávat si pozor na bezpečnost. Zaznělo to tady xkrát. Líknete informace, nebo AI doporučí balíček, který je nebezpečný, protože ho někde vydělá, nebo někdo cíleně propaguje do datasetů balíčky, které jsou nebezpečný, který ví, že ovládají. A tomu se říká typo squatting a s AI to je slop squatting, protože generuje AI spoustu slopu, vy pro něj můžete vygenerovat spoustu slopu. A už se něco podobného objevilo pro novinky pro lidi. Rusové na to mají přímo agenturu, která cíleně generuje věci, které podporují jejich teorie a dávají to na ty weby, které se dostávají do datasetu. A to samé se může dít s programováním. A děje se to. S AI, když jenom vibujete, tak jsou hororové příběhy o API klíčích, o účtech za cloud, protože AI tohle neumí optimalizovat. A přestože tomu neumíme zabránit 100%, a to ani u lidí, tak nástroje jako CodeQL, SocketDev, Aikido, tak umí odhalit spoustu bezpečnostních problémů, který často mine i člověk. A spousta firm tyhle nástroje používala dávno před AI. A co ostatní na to, co se bude dít dál, protože nechci být autorita sám za sebe, tak top vývojáři, který sleduju, Kent Beck, to napsal už asi před víc než rokem, 90% jeho dovedností kleslo na nulu, ale těch 10% se z 1000násobilo. Schopnost
architektury, schopnost uvažování dlouhodobě. To jsou přesně ty věci, které AI neumí udržovat, aspoň zatím. A bude nějakou dobu trvat, než tohle překonáme. Matt Pocock, ten říká to, s čím se stotožňuji naprosto maximálně, a to je to, že většina lidí, a to i AI guru, neví, o čem AI je a na jaký bázi funguje. A říkají, jo, AI neumí napsat paragraf, který má přesně 60 slov, no, protože nechápe, co je slovo. Takže naučit se tady ty klíčové věci a pak budete mnohem lepší a mnohem dál. David Kramer, ten zase řekl, že už několik týdnů nenapsal kód ručně. Jsou takový lidi a i zkušení seniorní vývojáři a ještě na vyšších úrovních. A proč se tady stavím na pódium vedle takových velikánů? No, protože sám jsem si prošel tím, že jsme měli AI aplikovaný nesystematicky nebo celý vývoj produktu. A našel jsem to, že všechny ty věci, co jsem zmínil, mají svoje místo. I pro zkušenýho vývojáře má vibe coding místo. Protože uděláte 5 různých variant aplikace, pak si vyberete tu, která vám je vizuálně nejpříjemnější, nebo která nejlíp aplikovala ty věci, co chcete. A nebo prostě chcete jenom něco brute forcenout, tak to vyzkoušíte prohnat AI. Dáte 100 způsobů, necháte to iterovat, nebo necháte AI benchmarkovat, optimalizovat, aby udělala nějaký rychlej kód. Zkouším celou tu škálu, všechno má svoje místo v tom arzenálu. A ty best practices aplikuju a naslouchám vždycky na míru. Jo, není to o tom, ani když používáte AI, že si řeknete, jo, použiju tady ten nástroj, protože ho používám furt, ale je to právě o té schopnosti vybrat. A co si teda vybrat teď? No, těch možností je nekonečno a pravděpodobně právě teď vyšel nový nástroj. A teď taky. Ale pokud máte s něčím začít, tak je to GitHub Copilot, který je nejjednodušší na začátek. Dnes už je v tolika editorech, že vlastně většina lidí nemusí změnit to prostředí, na který je zvyklá. Má nízkou cenu, stojí $10, to je jedno jídlo v levnější pražské restauraci. Takže ho můžu používat. A nebo když mi z nějakého důvodu nevoní GitHub Copilot, nemám rád Microsoft, tak můžu podporovat Číňany, Traje, nebo můžu použít Windsurf, který je taky velice přívětivý, můžu použít Cursor, těch možností je celá řada. Potom tady máme trošku jiný nástroje a to jsou nástroje fungující v terminálu. Claude Code, Codex, to už jsou nástroje, které jsou typicky výhradně nebo primárně agentní a ty už pracují jinak. Nebudu zabíhat do detailu jak, ale vyvíjejí sami za sebe, což GitHub Copilot umí taky, ale musíte ten mod explicitně vybrat. U Claude Code ne. Kromě možnosti, co přidali nedávno, a to je Learning Mode. Vy můžete Claude Code použít k tomu, abyste se s ním učili. On vám pak vysvětluje. Je i v té verzi za $20, ale pokud byste s ním chtěli programovat naplno, tak ten Claude se vyplatí za ty vyšší částky. Takže pro spoustu lidí, kteří jsou v nějakém switchi, to není úplně dobrý. Alternativy zase spousta, nekonečno. U těch editorů tak jich není za tolik, ale u těch terminálových věcí tam si to může udělat každý. A spousta z toho je fork něčeho. Jo? Gemini CLI, z toho vznikl Qwen CLI a z toho tamto a tak. Důležitá věc, kterou spousta lidí podceňuje, je právě ten CodeRabbit na Code Review. Ten vám dá zpětnou vazbu, i když nemáte nikoho u sebe. A pokud ten projekt máte open source, tak je to zadarmo. Prakticky vždycky v každém pull requestu mi najde něco, co bych minul a co by odhalil kolega na Code Review. Takže CodeRabbit je pro mě fakt spása i na one-man show projektech. Umí to i GitHub Copilot, Claude Code, Codex se umí napojit na GitHub.
na GitLab a tak dále, aby vám dali zpětnou vazbu, ale ten CodeRabbit vychází zdaleka nejlíp. Pokud chcete vibovat, tak je tady Macaly, český projekt. AI Studio od Google, to máte zdarma, přímo v prohlížeči dostanete rovnou ty možnosti a můžete rychle prototypovat. Alternativ nekonečně. Context 7, to už zabíhám trošku do detailu, je to model Context Protocol Server, který schraňuje dokumentaci. Vy řeknete, podívej se do dokumentace Reactu a najdi aktuální informace. Právě protože AI má v těch informacích staré verze. V kontextu 7 můžete i vybrat verzi, kterou chcete, aby to používalo. Tak. A co si teda vybrat? Jako vždycky, to záleží. Nemám jasnou odpověď a zítra to může být jinak. Ale je tady něco, co můžete ukázat vždycky. Nadšení a drive, to platilo furt. Na každém pohovoru, když jste ukázali, že jste ochotní se učit, participovat v komunitě, pomáhat na nějakých akcích, tak to strašně pomohlo. Zároveň si tím budujete network, když máte nějaké to nadšení a pomáháte někde. Adaptace a posun vpřed. Svět se mění čím dál rychleji. Já mám JavaScript rád, protože je ještě rychlejší než většina světa, ale není to pro každýho. Nicméně teď se to stává klíčovou schopností umět se adaptovat a posouvat se vpřed, měnit projekty a měnit to, na co jsme zvyklí. Full product. Univerzální vývojář je realita, konečně. Já jsem tomu dlouhou dobu oponoval, ale dneska s AI jsme schopni vyvíjet nejenom full stack od DevOpsu až po frontend, ale full product. Jsme schopni rozumět analytice, informacím. Sice ne do hloubky, ale dostatečně na to, aby jsme byli ten univerzální vývojář nebo univerzální produkták. Aniž bychom měli super schopnosti a byli jsme horní promile světa. Vhodný nástroj na vhodný problém. Jak jsem říkal, můžete vibovat, můžete dělat cokoliv jiného. Vždycky si vyberte to, co je ideální. Pokud vám jako zavolají ve 2 ráno a vy nebudete mít nějakou zodpovědnost a ownership a řeknete, jasně šéfe, navibuju to na produkci, protože nám spadla, už 5 hodin nejede a já tam pustím AI a řeknu, fix boss will kill me. Takhle to fungovat nebude. Musíte mít vy tu zodpovědnost a ten ownership za to, co se děje. Protože váš šéf nezavolá Samovi Altmanovi, že spadla produkce. On zavolá vám. A zavolá vám na dovolený, kterou jste si už zasloužili. Záměrně to mám bez vysvětlení, ale je to rozdělený na 2 části. Vlevo je junior, vpravo je senior. A to první je vždycky jenom zkušenosti, schopnosti, které mám čistě tím, že jsem se něco naučil. Ale když tam zapojím AI a nechám ho doplňovat moje schopnosti, tak najednou ten junior začne mnohem rychleji dohánět seniora. A proč senior získal míň? Protože je to třeba senior, který dělá 20 let v Oracle a má už zajetý procesy. AI to nemůže změnit, nemůžeme to dělat takhle. Takhle to máme nastavený celou dobu. Takže získá vlastně mnohem méně než ten junior, který neví, že něco nejde, tak to prostě udělá. A když to začneme spojovat, tak najednou máme spoustu možností a ten junior může růst extrémně rychle a překlopit se do té fáze toho seniora. Naproti tomu, když to dostane do rukou senior, který je absolutní magor, tak vyletí mimo tu škálu, ještě jsem to schválně nerfnul. A to je příklad kamaráda, který paralelně jede 200 agentů a jeho use case je prostě takovej, že to spustil a najednou začaly svítit systémy, že jako někdo pravděpodobně pálí jejich tokeny, že unikl nějaký API klíč, protože šel čistě na tu absurdní škálu, na kterou se většina nedostane, protože měl jasný zadání, jasný problém a rozhodl se vzít takhle všechny tikety, co mu byly v Jiře přiřazený, i ty, který už 5 let nikdo nedělal, a řekl, makej. A jde to. Stačí mít jasný zadání.
A za ty půl hodiny se nedá stihnout všechno. Já vás můžu podpořit na té cestě a to skrz 2 věci. A to je kurz vibe codingu pro ty, kdo by chtěli víkendovou akci, brutální nalejvárnu, kdy si vyzkoušíme nástroje jako Macaly, projdeme si celým tím procesem zrychleně, anebo AI ve vývoji, to je online, každý úterý, čtvrtek od 6 do 8. Víc informací najdete na těch stránkách. Teď ještě máte možnost si to vzít s dotací 82% od státu. A to je za mě v tuhle chvíli všechno. Vypršel mi čas, takže jsem to stihl akorát, i když jsem to začal docela kvartírovat. Takže díky moc a můžeme přejít na dotazy. Já snad nebudu úplně od věci, ale teď se vyvíjí v Česku nová umělá inteligence, která se jmenuje Bottlecap AI. Co o ní možná víte? Protože ještě není jako live, takže možná není tolik informací, ale jestli máte názor. Je to za mě extrémně zajímavý projekt, ale jeho cíl je trošku jinde. Jeho cíl je zrychlit proces trénování modelů a jejich výrobu a zlevnit, protože čas jsou peníze a pokud pálíte zdroje na grafické kartě, tak o to víc. Takže ten dopad můžou mít poměrně radikální, pokud se jim povede to, co tvrdili. A teď Tomáš Mikolov někde říkal, že najali člověka, který udělal první zrychlení o 40% v tom tréninku. Což když vezmeme v potaz, že GPT-3.5 stála v řádu nižších miliard dolarů, tak ty peníze jsou docela slušný. To už ten CEO jako si splní to, co chtěl a bude mít ty peníze zpátky, který znova naleje do toho, aby udělal něco většího a lepšího. Takže fandím jim, ale myslím si, že přímý dopad na nás vývojáře to mít nebude, nebo lidi v IT. Je to zefektivnění. A když tak mi prosím tykejte, já nejsem dědek. Kouška? Ahoj, já mám dotaz. Nepřekvapivě, kde si myslíš, jak se tam měl ty plakaty, junior a senior a ten senior prostě úplně raketově z AI vyletěl do vesmíru. Kde bude budoucí místo pro ty konzervativní zaprděný lidi, kteří to pořád baví. I si to dělat musí, protože je to prostě baví a nás to dělat. Tak můžeme se bavit o tom, jestli to bude možný na té škále, v jakou já třeba věřím, protože furt tady máme Evropskou unii a ta podle mě jako zakáže spoustu věcí, takže z toho makroekonomického hlediska stačí založit odbory a v EU se to vyřeší, takže lidi to budou moct dělat dál. Z toho jako optimistického technologicky, myslím si, že proto stále bude místo, poměrně po dlouhou dobu, pokud nedojde k masivnímu průlomu v AI, protože v tuhle chvíli ona stále dělá to, že se nerozvíjí sama. Nerozvíjí se v reálném čase, kdežto juniorovi, když vysvětlím, že by jako mohl třeba ušetřit dělení nulou, tak to znova neudělá většinou, když mu to řeknu po druhý, po třetí, stejně jako když šáhnu na kamna. Takže bude potřeba dost změn v paradigmatu, aby se uskutečnila ta budoucnost těch lidí, kteří budou fakt jako sami zvládat obrovskou škálu a nebudou potřebovat nikoho dalšího. A že zmizí ta možnost pro ty, kteří si chcou psat kód pro radost a sami. A stále bude platit, že si to budou moct psát. On jim jako nikdo nezakáže psát kód bez AI, teda pokud nevypadne elektřina, pak jako můžete psat na papír, ale s AI to jako nedáte. Za mě furt dává smysl se učit programovat. Nevěřte Jensenu Huangovi a podobným lidem, kteří tvrdí, že se nemá smysl naučit programovat, protože teď víc než kdy dřív potřebujete pochopit ty klíčové věci, protože do programování spadá i to, že AI je nějak naprogramovaná, tím pádem má nějaké limitace. A ty limitace vycházejí z nějakých věcí, které jsou v tom návrhu. A tím pádem pochopíte, že bude docela dlouho trvat, než ta AI bude absolutně autonomní a pak je otázka, jestli vůbec budeme potřebovat někoho, kdo to jako řídí. Ale tam si myslím, že budeme jako za hodně dlouho, přestože jsem příznivcem technologické singularity.
Petře, já mám dotaz, kde jako junior čerpať informace, nějaké kanály, tvůrci a podobně. Já vím, že ty máš nějaký newsletter, vím, že Junior Guru má skvělý kanál o AI, ale nějaké další zdroje informací pre juniora? Hodně zapeklitá otázka, protože spousta zajímavých zdrojů postupně přerostla v to, že začali honit čísla. Takže i to, co na začátku bylo zajímavé, tak jako docela mizí. Myslím si, že stále má svůj smysl si přečíst některé knížky, které se nemusí týkat jenom AI. Třeba Pragmatic Programmer je za mě jako fakt skvělá knížka, kterou stojí za to si přečíst. A to i v případě, že budete muset nějak tu angličtinu lámat, nebo si seženete to starší vydání, protože myslím, že to nový v češtině nevyšlo, pokud se nepletu. A potom v dokumentaci. Dokumentace je něco, co se stále píše jak pro lidi, tak pro AI a ne pro čísla. Takže zkoušet, testovat a experimentovat. A vlastně nejvíc informací získám tím, že budu sbírat ty zkušenosti sám za sebe. Jinak jako nemám nějaký konkrétní zdroj, který bych vybral a řekl, jo, ten píše o AI dostatečně dobře a srozumitelně. Na YouTube bych mohl doporučit kanál Free Blue One Brown, kde vysvětlují nějaké jako principy o AI a nějaké ty matematické věci zatím. Jsou tam zejména 2 skvělý videa, nějaký 29 minut a 12 minut, i o tom, jak funguje reinforcement learning a tak. Ale ten obsah tam nepřibývá s takovou frekvencí, abych vlastně mohl říct, že to je pro kontinuální zlepšování. Pustí si to člověk párkrát a už to tak nějak bude umět. Ahoj Petře, děkuji za přednášku. Já bych se tě spíš chtěl zeptat, ty znáš ty lidi, ty znáš ty firmy. A jak oni vlastně berou to, když používáme nebo se snažíme jako junioři používat AI, tak vlastně příště před rokem bych řekl, že to je téměř nějaký red flag, když jsme řekli, že vlastně používáme kurzor nebo něco, ale v tuhle chvíli oni sami nabízejí, že budeš používat kurzor a tyhle ty věci a berou to jako přednost. A jak ty to vnímáš, nebo jak si myslíš, že ty firmy, jakýho člověka vlastně jako hledají, když jakoby sami tohle promují? Záleží firma od firmy. Není jednotná odpověď. Jsou firmy, které se vrátily k programování na papír kvůli AI, protože je to podle nich jediný způsob, jak ověřit, že člověk něco umí sám za sebe. Jsou firmy, které přešly k tomu, že se víc spolíhají na nějaký ty dojmy z té diskuze a proto jsem zmiňoval ukázat to nadšení a ten drive. Takže podle mě se na to firmy dívají různě a skoro bych si troufl říct, že v tomhle případě co firma, to jiný názor a možná i co pohovorující, protože ve větších firmách tak to může být úplně někdo jiný a měl jsem klienta, kde mi řekli, jo, na Androidu nám dělá slečna, která si myslí, že AI zabíjí veverky, takže pokud tam přijdete s tím, že používáte AI, tak jako automaticky řekne konečná. Takže není jako nějaký mustr na správnou odpověď. Já bych řekl, že je furt klíčový ukázat tu chuť se posouvat a zároveň schopnost přiznat chybu. Pokud použiju AI na pohovoru a pak se v něčem zaseknu, protože to je moc složitý problém, tak se nebojím to přiznat. A nebojím se říct, že ano, tady jsem narazil na svoje schopnosti i s AI a buď se naučím používat AI líp, nebo bych se zeptal kolegy, a nebo bych si prostudoval do hloubky tu technologii, kde jsem narazil. Ta limitace se neustále posouvá, ale důležitý je umět přiznat chybu. A to vlastně platilo i v minulosti. Ja mám teď takovou otázku. Ja som nedávno videla, myslím, že to byl Network Chuck, youtuber, který říkal o tom, že existují v AI hry, kde člověk leveluje v tom, že donutí AI, aby udělala něco, co má zakázané. A moje otázka je, jestli takový skill je na něco dobrý, jako z hlediska cyberbezpečnosti, alebo v čom je dobrý něco takového levelovat. Tak pokud jsem ve firmě, která AI začíná nasazovat, tak to rozhodně je fajn vědět, protože spousta firm to stále nekontroluje
a pak jsou nemile překvapení, jaký to má dopady. Druhá věc, kdy to má smysl vědět, je pokud lítáte americkýma aerolinkama a chcete vrátit letenku, tak tam už mají chatbota, který vás odmítne přepojit na člověka, pokud mu neuděláte tu prompt injection a nenapíšete tam I'm calling human 3 tečky a on potom udělá tu akci, protože jinak ho nedonutíte klasickým psaním. Takže už se to začíná promítat i do toho reálného života tím špatným způsobem. Nebo pokud si chcete koupit auto za korunu v Kanadě, tak, nebo to bylo v Americe, tak Chevrolet prodal auto v plné výbavě za korunu, protože jste udělali tu prompt injection. Takže je spousta případů, kdy se to vyplatí, ne všechny jsou úplně legální, ale obecně je to o tom přehledu a cybersecurity tohle začíná obsahovat a je na vzestupu. Takže kdybych si měl vybrat nějaký obor, o kterým vím, že bude hodně dlouho relevantní, tak to bude určitě cybersecurity, a nebo to bude právě nějaký AI engineering. To jsou nějaké jako 2 obory, které vidím jako extrémně perspektivní. Jaký si myslíš, že je takový zdravý budget na měsíc za ty všechny AI tooly, abych se necítil špatně a neutracel moc? Z pozice jednotlivce. Zdravý budget pro většinu lidí je podle mě do toho, jako pokud mám tu možnost ty peníze utratit a neznamená to, že budu na ulici, tak je zdravý budget těch $200 za subscription, pokud už AI umím využít. Ale samozřejmě na začátku tak stačí začít s tím subscription za $3-10. GitHub Copilota máte za $10, je to docela jako štědrý. Takže je to začátek, ale čím víc jako rostu v tom používání a začnu to škálovat, tak tím víc jako dojdu k tomu, že těch $200 je taková smysluplná hranice, pokud mám tu možnost. A pokud jsem jako ten kamarád, co jede těch 200 agentů, tak si prostě pronajmu server a platím jako $5,000 za týden, protože vím, že udělám jako tolik práce, že se mi to stejně vyplatí. Z pozice firmy, tak vlastně do té doby, dokud mám jako budget na toho vývojáře, jo? Protože vývojáři mají vysoký platy, to víme, a pokud AI zvládne odvíst tolik práce, co vývojář, nebo o procento víc ve stejné kvalitě, a k tomu se v některých případech můžeme blížit, tak se může vyplatit to škálovat až do téhle úrovně. Zní to trošku divně a děsivě, ale důvod je ten, že stejně jako nedoručím 1 dítě za 1 měsíc, když vezmu 9 žen, tak stejným způsobem nezrychlím projekty, když tam naházím víc vývojářů, protože tam komunikace, tření a tak dále. Ale s AI tohle můžu urychlit, protože tam ten způsob té komunikace je o něčem jiným a ten čas tam může běžet mnohem rychleji. Máme tady nástroje jako Cerebras, což je hardwareový čip, který to extrémně urychluje a ten jede 2000 tokenů za sekundu. Takže pak už můžete fakt jako škálovat tím způsobem, že jedete jako neskutečně rychle. A taky AI má jednu výhodu na rozdíl od lidí, umí fungovat 24/7. Takže pro ty firmy se může jako tohle vyplatit. Stejně tak se to může vyplatit i na nějaký ten monitoring, analýzu těch chyb. Když dám AI přístup k sentry, k nějakým chybovým hláškám a tak může pečovat některé věci a dávat pull requesty, které pak lidi kontrolují a vlastně to škálování se vyplatí i tímhle směrem v případě firem.